Svobodné rádio uvádí Hovory pod lampou. Vážení a milí posluchači, vítám vás u pořadu Hovory pod lampou. Dnes 2. srpna 2024 máme krátce po 17. hodině. Dnešním hostem je Monika Piloni, kterou za chviličku uslyšíte, a vedle mne, jako vždycky, sedí Martin Dukát. Martinku, krásné, vítám tě tady. Krásné odpoledne, vážení Moniko, posluchači, v této době. Dobrý. Také všechny zdravím. Pěkné odpoledne. Super, tak jsem ráda, že jsme se takhle krásně sešli, a doufám, vážení posluchači, že se vám dnešní pořad bude líbit. Jinak úplně z kraje informace o Vladimíru Kapalovi. Dneska jsem za ním byla opět jako každý den a vždycky mu vyřizuju všechny pozdravy a všechno to pěkné, co mu přejete, aby se brzy uzdravil. Jeho situace je pořád vážná, nicméně stav je stabilizovaný, takže ono to chce nějaký čas. Bohužel došlo k tomu, že je to docela vážná situace. Stalo se to tak strašně náhle, já tomu pořád nechci věřit, protože mi tady Vladimíra stále, já ho vidím tady, pořád je tady s námi, a já doufám, že se vrátí a že tady s námi dál bude a s vámi, a jenom musíme být trpěliví, tak. Protože můj cíl vždycky je druhý den, že bude minimálně aspoň trošku lepší, než je ten dnešní, tak... Já bych k tomu dodal, začnu pozitivně, přišlo strašně moc ohlasů pozitivních, v drtivé většině, takže na to prostě palec nahoru, a těm, kteří byli, řeknu bych, vulgární, chovali se s prominutím jako zvěř, jako špína, protože, jak řekla paní Gregorová, to přece není urážka, tak tě můžu zkázat, že Vladimír Kapal žil, byť měl nějaké zlozvyky, daleko zdravější než vy. Vy, kteří propadáte dekadenci, drogám a podobným svinstvům, jo, jako různý ty, já nevím, skupinový sexy a tak dále. Tohleto Vladimír nikdy neprovozoval a vždycky to odsuzoval. A věřte tomu, že uděláme všechno pro to, aby ten Vladimír se vrátil. A samozřejmě nás velmi těší, že jeho léčbu díky svým daním budete řádně platit, sluníčkáři. A postaráme se o to, aby ten Vladimír dostal maximální péči ze státního rozpočtu, a vy to zaplatíte. Takže si toho nechte. A samozřejmě platí, že jakýkoliv tyhle ty urážky, pak to byl něco o božích mlýnech, jak si vůbec vy dovolujete brát do úst boží slovo. Vy, kteří jste tady zahazovali vlasy, tak budete něco říkat o božích mlýnech, že vám není hamba. Takže platí jedna zásadní věc. Kdokoliv se bude v této situace
chovat nevhodně, tak bude zablokovat. A samozřejmě některé ty extrémní příspěvky tady zveřejníme a vřádně okomentujeme. Už se na to chystá Zdeněk Chytra. Takže pozor na to. Tady není žádný prostě nějaký vyřmávání nějakých hnusot. Rozhodně to nebudeme trpět. Takže já, Martine, děkuju, řekl jsem moc dobře. Já tím, že jsem vždycky v tom tak zainteresovaná citově, tak nemůžu být tak úplně razantní ještě, jako ty. Děkuju moc. Ještě bych chtěl říct jednu věc. Klidně to okomentujeme stylem Norberta Lichtnera na Infovojně, protože pro vás není vhodná žádná slušnost. Vy totiž slušní být neumíte. Děkujeme a rovněž děkujeme Infovojně, že zmínila Vladimíra Kapala, tak jako Parlamentní listy a všem, který jste tedy s námi na té jedné lodi, tak děkujeme za podporu. Taky CZ24 z Divavo, telegramový kanál. Ano. A ještě některé další. Takže za to díky a děkujeme i některým skupinám, kteří najednou prostě začali sdívat naše pořady, když předtím prostě s tím měli problém, takže jsem rád, že nějaká ta sebereflexe tady je. Dobře, a my se budeme věnovat našemu hostu, a sice Monice. No, Moniko, host, ty jsi vlastně takový člen domácnosti, ale takže takhle. Děkuji. A já se tě hned na začátku našeho pořadu zeptám, ty jsi teďka v současné době v České republice, tady s námi doma, a já vím, že v Itálii bylo šílené vedro, mám ty informace, že jo, je teda od mojí sestry, tam se nedalo vůbec jít ani ven, no něco hrozného, vzhledem i k tomu, že je tam vysoká vzdušná vlhkost, tak ty teploty vlastně ještě člověk cítí vyšší, než jsou ve skutečnosti. A tak myslím si, že pro tebe musel být návrat sem do České republiky docela šokem. A zvláště dneska, kdy tady se docela dost ochladilo a dokonce i tady u nás zapršelo pěkně, tak to jsou velké teplotní rozdíly. Jak to vnímáš, co to s tebou dělá, pověz nám, jestli je ti tady líp než Itálii. No tak musím říct, že jsem velice vděčná za počasí v České republice, že se přiblížilo opravdu teda k lidské teplotě pro mě, jak já tomu říkám, kterou teda snáším. Samozřejmě, co se týče těch posledních měsíců a vůbec celé ty doby, tak člověk, když vidí, že se na něj řítí nějaká bouřka nebo špatný počasí, tak si hned říká hlavně, aby nebyly žádné škody, protože bohužel jako jdeme do extrému, z extrému do extrému, buď teda výheň, anebo zima a nějaké ty šílené větry, takže to si říkám vždycky jako teplota ok, ale hlavně, aby teda jako nebyly nějaké škody na životech a na majetku a na přírodě a vůbec. Nicméně musím říct, že znám lidi, který teda s těma teplotama v Itálii, jako řeknu teď v úvozovkách, domorodce, že jo, který s tím tak nějak moc problémy neměli nikdy, ale jako je fakt, že za těch posledních, já nevím, 5 let říkají teda, že se strašně diví tomu, že najednou to přestávají jakoby, když, jak se říká, dávat, jo. Ano. A nakonec měli jsme takovou docela zajímavou diskuzi právě s jedním panem doktorem v Itálii, který se hodně zajímá, je to jeho specializace, co se týče tlaky a takovýhle věci. On to má jakoby projekt tam takové, jakože jak se vlastně cítit v různých ročních obdobích, takže ten tam jako řekl velice sympaticky, že předtím měl teda tý práce mnohem víc, když byly ty 4 roční období, takže teď už to má jenom na 2. Jo. Jakože zima a horko. No a tam právě vysvětloval, že to je právě ten největší problém, který jako na naše pocity, na to naše zdraví má velký vliv, právě to, že
že ten organismus nemá vůbec šanci se připravit na to další období, takže to s náma různě háže. A jelikož jdeme vlastně z toho extrému do extrému. Ano, z té zimy do toho. No a teď samozřejmě pro mě je to teda docela šílený, protože spousta těch bouřek, teď speciálně tenhle ten rok, tý Itálii vůbec taky, to byly i zajímavý takový bouřky, jakože se všude jenom blejskalo, nic se, ale ten tlak, jo, který tomu předchází, tak to mě nedělá vůbec dobře, já jsem na tohle velice citlivá, takže já jsem tam byla jednu dobu, no nebyla jsem ve vlastní kůži, takže na mě teda nejenom ta teplota, ale i ty tlaky právě se týče těch bouřek. Ale bylo to velmi zajímavý, pan doktor, jak tam právě lidem vysvětloval, protože on je takovej právě, že proti tomu Green Dealu. Jasně. Jo? A snaží se, samozřejmě bádá, jako spolupracuje s jinýma vědcema a tak dále, takže bádá a samozřejmě tam právě, proto jsem tam na to šla, vysvětloval, že jako z lékařského hlediska, ale i z toho dalšího od svých kolegů, že samozřejmě ano, když tady máme prostě cestu nebo silnici, která je lemovaná stromama, tak samozřejmě nesálá to strašílený vedro, že jo, i z toho povrchu vlastně té silnice a tak dále, ta teplota je tam určitě přirozeně nižší, což je jako výborný a tak dále, ale co se týče vůbec jako toho zdraví a toho pocitu našeho, tak tam má velkou, opravdu teda procentuálně velká zátěž, tam je právě to, že se nemůžeme, nemáme šanci už teda nějak ten organismus připravit právě, no. Takže to bych k tomu chtěla říct, jinak já jako musím říct, že ono se to řekne, Itálie, krása, prostě moře, dovolená, tam jsou tak nádherný místa v té Itálii, opravdu úžasný, teď proto já jsem si tu Itálii vybrala, že jo, že tam teda pojedu, že tam budu bydlet, aniž by teda mě k tomu něco jiných okolnosti nutili a tak dále, ale jakmile teda jste tam vlastně v té výhni, tak může být tam cokoliv tak krásného, když to potom nedáváte jakoby vůbec jako ten organismus, tak nic. Takže já jsem celou dobu vlastně od té doby, co jsem odjela odtud, a byla teď v Itálii, tak já jsem se přesouvala maximálně jakože z mýho bydliště pod olivovník ke kavárně a zpátky. V ranních hodinách. Jako, no, určitě, no. Tam je to takový zvláštní, jakože ty stavby okolo, že tam je věčný, jakoby, že průvan, jo, když teda ta teplota není jako v ranních hodinách, přesně jak si řekla, tak to je příjemný a je tam zrovna ještě ten stín a i když teda to sluníčko potom vykoukne, tak přece jenom nejlepší teplota a pocit vůbec je jako ve stínu filtrovaném pod stromem, že jo? Určitě. Protože pod stanem je vedro taky. No, samozřejmě ráno je to i po té noci trošku to vychladne zem a vůbec ty zdi, že jo? Protože je fakt, jak jsi zmiňovala, nebo ten pan doktor, jak mu o tom mluvil, tak pakliže je zastavěná plocha, jsou tam střechy, tak to zvyšuje ten odraz a zvyšuje to teplotu, zatímco lesy, zeleň pohlcují ty sluneční paprsky a vlastně to ochlazují. Takže víme, no vytvářejí stín, že takže rozhodně jako ten les je v tomhle směru úžasný a dá se tam jít i teda v tom vedru. Ale ono se jedná ještě o to, ty jsi také zmínila Green Deal, já musím říct, že Green Deal to je největší škůdce, to, co v jeho, v této ideologii dělají orgány, nebo kam směřuje tady ta ideologie přes nějaké šílence, to jsou psychopaté, kteří vůbec to nemyslí dobře s touhle planetou. Vlastně ten,
jako to, ten zelený úděl klamavě, jak si vyjadřuje nebo nás jako nutí do toho, že je to něco dobře, protože je to zelený a oni vlastně to myslejí dobře s touhle planetou. Ale samozřejmě, že ty činy těch ideologů, kteří působí zase na politiky a jak víme, tak Evropská unie, která tohle prosazuje a je to i v programu Lejnový, tak to všechno je jenom velký kšeft, který nám takhle klamavě oni zakrývají s tím, že to myslí dobře s touhle planetou. Ty skutky jsou o něčem jiném. Je to právě ohřívání planety, je to ničení biotopů, je to ničení proudění vzduchu a to všechno dohromady velmi intenzivně a neustále se to zvětšuje, takže dopady těchto šíleností potom jsou vidět konkrétně právě na tom, že se mnohem více ohřívá Evropa. Ono i samozřejmě i jinde, ale ta Evropa opravdu, oni ji chtějí zničit. Oni to chtějí tady totálně zlikvidovat všechno. Tady s deštěm, že jo, to je území, kde sedí déšť, kde jsou povodně, vyplavené sklepy. A zase kus dál je okres nebo území, kde minimálně prší. Jo, můžeme říct, ano, nejsou tady povodně a tak dále, ale tady byla rozpraskaná zem, problém vůbec nachytat nějakou dešťovku na zalejvání. Tak to jsou takový markantní rozdíl. To je přesně ono. Jo, na jedné straně prostě oni takhle nám mažou med kolem huby a na druhé straně vlastně nás ničí, protože my jsme děti přírody a my to odnášíme s tou přírodou. Já osobně to tedy tak cítím, na mě to působí velmi negativně. Ano, já se ještě přidám další, co se týče tohoto téma těch teplot a Green Dealu, teda když už jsme to napousli, tak to jsem celkem se teda pousmála nad jedním článkem a to bylo asi 2 týdny, to je, byla zavřena jakoby kus dálnice po Ubréši. A to je asi 13-kilometrový pruh, prostě kde se to zablokovalo. A teď tam stály, to byly ještě větší vedra než než momentálně. A teď tam stály ty kolony těch aut. A nakonec tam to dopadlo tak, že ti, kteří měli ty elektroauta, ano, tak mohli být rádi, že ty, kteří měli teda full diesel, jak se říká, a ty, co mají teda full, jak se říká, elektro, tak že ty teda s těma dieselovejma motorama je vzali k sobě jakoby do auta, aby teda mohli být s tou klimatizací, protože samozřejmě v těch elektroautech tam měli klimatizaci vypnutou, protože všichni se báli, že by potom vůbec nevodjeli. Nikdo nevěděl, jak dlouho to bude trvat, že jo, už to trvalo, tam už byly hodiny, jo, jako tam. No, takže jako tady zase můžou zase tihleti jakoby být rádi, že ty lidi, který tam opravdu byli, teda vyjádřili tu solidaritu, takže tam opravdu nenechali upít teda v těch elektrovozících a vzali je k sobě. No a ještě další věc byla to, že se to objevilo v jedných novinách, no a najednou se začalo prostě dít děsná, jako úplně nezajímá, jako já jsem říkala, jak je to možný vůbec, diskuze nad takovýmhle článkem, kde se teda jasně poukázalo teda na negativa, že jo, elektra. Ano. A
teď tam byli prostě lidi, kteří to vyvraceli tím způsobem, jako že to je výmysl, že to napsal někdo prostě tohle, no takže nakonec stejně jako tam byly i důkazy, že jo, museli se tam do té diskuze dávat důkazy, že to tak opravdu bylo, že to tam, jo, takže jako říkám, že tyhle ty polemiky a tohleto negování reality, to je něco neskutečného, že si ty lidi opravdu nestyděj negovat realitu. Oni moc dobře vědí, že to byla pravda. Ano, ale na tom, nevím, na té síti... Nevím, co je nutí k tomu, aby prostě se přiklánili k tomu, co je špatně. Jo? To jsou takový ty zastánci právě toho Green Dealu a tak dále, takže oni budou tvrdit tu svoji prostě až do roztrhání těla, až teda budou někde v těch jeskyních a nebudou si moc nabít prostě ten mobil, bez kterého ale taky neumějí bejt, že jo? Ano. No. Takže tohle to je celkem jako ještě opravdu to jsem řekla, to teda je neskutečný. Na těch sítích a vůbec ještě odskočím jednou, když jsem se dostala teda na ty sítě, co to tam je, tak i já bych chtěla poděkovat Martinovi za to, co řekl, protože opravdu musím říct, že některé ty komentáře, co jsem viděla, takže se mi opravdu objevila slza v oku, jak ty lidi jsou zlí. Ale samozřejmě tohleto téma, co jsem tady na začátku řekl, tak to má, to ještě můžeme tak někdy rozvíct, protože samozřejmě člověk neřekne vše, že v tu chvíli. No a bohužel je to samozřejmě takové zrcadlo doby a zrcadlo lidí. Ano. Ale oni sami ve své skupině, když někdo má nějaký problém, ty sluníčkáři mezi sebou, tak oni taky se tam jako požírají, že prostě ty seš vlastně ten slabý, no tak to tě necháme někde, tak si tady zůstal, měl si prostě být pravicově druhým, který není tak úspěšný podle jejich představ a hlavně se relativizuje pod anonymním profilem, to je vůbec nejlepší. To je vůbec nejlepší. Ale je povídej. Mám tady další příklad tohohle toho Green Dealového šílenství a těch teplot, která, a to bylo v Padově, teďkon je to nový, a opět se nám tam objevil jeden takovej ten nějaký šílenec, podle mě ten kluk, který tam jako zběsile řval, úplně jako, že já nevím co, jo, někde tam klečel na silnici, na tom největším náměstí Prato de la Vale, že jo, a jako potříšnějí všechno nějakou barvou, von celý, jakože černá barva na něm a všechno okolo, jo, a teď tam řval naprosto hystericky, že jsme mu prostě všichni vzali jako budoucnost, že taková prostě, takový sucho, to nikdy nebylo, a že není voda, a že přichází o vodu, a teď to tam řvalo prostě takovýmhle způsobem, jako hysterickým, opravdu to není normální, absolutně, jo. Takže teď tam klečel ty cedule, nápisy, a že není voda, že nemáme, a že nejsme uctiví k přírodě, a že nechceme ten Green Deal a tohle, no takže samozřejmě potom, jako i na těch sociálních sítích teda se samozřejmě najdou i lidé myslící, že to jako nechci říkat, že ne, ale tak mu to tam jako, tak tam hned v těch komentářích samozřejmě nejvíc právě těch odpovědí bylo, no a víš vůbec, kolik litrů vody teďkon bude potřeba jenom, aby si se umyl a potom, aby se teda vyčistila ta silnice a takový, že jo. Takže oni prostě špíní, oni dělají škody a říčí za vodu a barvějí fontány a ničí umělecký předměty třeba. Ale máme prý být jako, že šetřit vodou a tohle a že je sucho a že bez toho Green Dealu prostě pojdeme.
No a nakonec vlastně oni sami škodí, že jo. Takže to jsou opravdu jenom takový ty figurky, které slouží, že jo, někomu, a samozřejmě není to ani zadarmo, co si budeme povídat, víme moc dobře, že se jim rozdá tamhle nějaká částka na svačinu, aby se šli tamhle někam zařičet. Jo? No určitě. Takže to je ještě k tomu další věc. No to jo? Jsou komunity, které jsou podporované někým, že jo, a víme, kdo tohle to všechno dělá, já tam vidím zatím Serešu podpis, zrovna tak jako Antifa, která je fašistická, tak má název Antifa, tady vlastně všechno se dělá o 180 stupňů, si to musíte otočit, aby se... Svět na ruby. No, svět na ruby. Ano, manipulátoři jo. CZ prý, web, který nechce manipulovat, který chce ukazovat pravdu, ve skutečnosti tu pravdu neukazuje, ale manipuluje, že jo, Jan Semper je známý tím, že už prohrál několik soudů a vždycky, když napíše nějaký článek a pak se ukáže, že tam je nepravda, tak on tu prvotní verzi tam je nechá a nenapíše novou, ale on tu prvotní verzi, kde lhal, tak přepíše a pak řekne, ale já jsem to tak nepsal, jo. Ano. Jasně. Lhář. Honzík to prostě non takhle jede, ultra. No. A platí ho samozřejmě mobilní operátoři, já nevím, všechny tyhle ty neziskovky, občas se objeví tam na Seznam Zprávách jako ta ikona té pravdy. No, jako ta chobotnice těch neziskovek a tady těch různých podivných skupin, někým placených, jako to je opravdu, to je síť, skoro pavoučí síť, jo, co chobotnice, pavoučí síť, jemně rozprostřená do větších a menších celků a s vlivem na politiku, přitom nikdo je nevolí, to znamená, že vůbec by neměli se vyjadřovat, pakliže chtějí se vyjadřovat k politice, ať si založí stranu politickou a v rovné soutěži, ať potom kandidují a uvidíme, ale tohleto, to jsou podpásovky, je to hnus a je to ta špína. Jo? Ale navíc jsou arrogantní a jsou velmi sprostí a schopní všeho. A prosím, Moni. Já těmhle těm chobotnicím nebo té síti, já tomu říkám metastázy, protože ten tumor, to je vlastně tato organizace, která vyvíjí jako a posílá právě tyhle ty všechny věci těma metastázema do těch různých škol, že jo, mládežnických klubů na... A i na tu olympiádu, že? No, určitě. Co si budeme povídat. Ano, než se přesuneme, že jsme ještě v Itálii a tu olympiádu ještě malinko dáme za nějaký příspěvek, a jestli k tomuhle se bude chtít vyjádřit. Dneska máme 2. srpna, jak jsem řekla, v roce 1980 v Boloně na nádraží došlo k bombovému útoku. Zemřelo tam tehdy přes 80 lidí, myslím 85 nebo tak. Bylo to něco strašného. V tom roce 1980 já jsem v Itálii byla jsem tam tedy, ale trošinku dřív, o měsíc dřív, takže jsem se s tím osobně nesetkala v té době naštěstí, ale pak jsem to velmi, velmi těžce vnímala, že, protože tam mám rodinu v Itálii, takže tolik bych ještě řekla k tomu dnešnímu dni a Itálii. Ano, to bylo strašný, ten atentát v Boloni. Já jsem v Boloni byla několikrát, takže i na tom nádraží jsem byla právě, mluvili jsme tam na jednom místě, tam byly fotografie a tak nějak bylo ukázáno vlastně, co se tam, jak to tam vlastně vypadalo. Mluví se o tom, dá se říct, připomíná se to každý rok. Ano. A bylo to vlastně dodnes asi největší teroristický útok v Itálii, spáchaný po druhé světové válce, když to tak vypadá. A ty lidi, kteří speciálně teda tam žili v té oblasti a nejenom tam, tak to mají stále, jak bych to řekla, na srdci, protože samozřejmě
to byl to šok, obrovský šok. Oni sice jakoby byly takový ty, že jo, různý útoky, atentáty, byli, i ty 80. 70. léta, že jo, Aldo Moro třeba, že jo, a takovýhle věci, jo, takže to tam bylo prostě, jo, ale tohle to bylo masový, to bylo masový, to nebylo proti jednomu nějakému člověku, který by vadil třeba té politice, i když i to je hrozné, že, a neakceptovatelné samozřejmě v žádném případě, ale já jsem s nějakýma lidma i mluvila právě, tam jsem se dala do řeči několikrát a oni vzpomínali, že jo, na příbuzný nebo na sousedy nebo někoho, prostě oni znají tyto lidi furt, jako, co tam teda, že bydlí, anebo v okolí, tak ty měli přímé vazby i na ty oběti, buď teda jako přímá rodina nebo známí, takže samozřejmě tam to cítění je ještě teda tím vyšší, jo, ale bylo tam spousta mladých lidí a opravdu bylo to hrozný. A ono je to aktuální i v současné době, když se podíváme na útoky, na politiky, na Donalda Trumpa, ano, na Fica a tak dále, tak vlastně je taková stejná fašistická ideologie násilí, se tady zatím skrývá. Jsou tam určitá, dalo by se řeklo, že je to takové zrcadlení vlastně toho, co se stalo tady, tak to pokračuje a ještě navíc je to i v takové určité formě nenávisti, je to šířeno po celé Evropě, po celý Západ, že jo, i ve Spojených státech a tak dále. Takže ten Západ opravdu tam má skupiny, které jsou takto nenávistné a mohlo by to vyvrcholit i do takovýchto činů. Je to opravdu docela nebezpečná doba. A je to nebezpečný z toho důvodu, že i tyhle ty vlastně, který udělali tento útok v té Boloni, tak to byly prostě 22-letý a 21-letá, jo. Takže víte co, jako samozřejmě nějaká neofašistická skupina říkají a tak dále. Každopádně jsou to strašně mladí lidi, který když potom jim někdo nasadí účelově nějaký ideály do hlavy, tak oni opravdu jsou schopni všeho, jo. No, předtím to byl Mnichov, že jo, to byly vlastně ty izraelští sportovci, takže jo, má to tady bohužel teda tradici. A je to nebezpečné, šíří se to, jak jsem říkala, všude. Se podívejte, sluníčkáři, jak měli radost z atentátu na Fica, na Trumpa, jo, to je ta humanita, jo. Že jo, no, to se vám to líbí, že jo. Drželi zobáky, jo. Že jsou to lidi, no, kdyby někdo zastřelil Bidena, tak by mi to radost neudělalo, na rozdíl od vás, jo. Jenže to je ten váš úhel pohledu, prostě, jako, my máme pravdu, tak půjdete prostě přes mrtvoly, no, že jo. Hezký účel světí prostředky, že jo, Slunka. Tak. Přesně tak, řekl si to dobře, protože my na rozdíl od nich Bidenovi přejeme jeho klidný užívání si jeho důchodu. Mimo teda tohle, mimo rozhodování, že jo, nebo být v čele prostě takové velké země, kde která má i jaderné hlavice, takže mu přejeme prostě ten jeho důchod, aby si někde tamhle v klidu užíval. Ano. To si řekl Martine moc dobře. On má to za sebou, tu svoji kariéru, škodil tady v Evropě, on byl teda také za spuštěním operace v Jugoslávii v roce 99, kdy on tomu tam nějak z politického hlediska velel a takže asi tolik a když si vzpomeneme na další a docela teda nedávné aktivity i jeho syna, který působil v ukrajinské firmě Burisma, jsou to prostě se tam
obohacování. Všichni si myslejí, že jako Ukrajina, jo, jaký jsou tam důvody vlastně té války, ale když se podíváte, je to kořistění. Jo, zatím vším je kořistění Západu a právě i oni, Biden starší a mladší, mohou za to, že byl odvolán tehdy nějaký soudce, nebo to byl nějaký činitel. Prostě samozřejmě, že mají vliv na politiku, na směřování a tak dále. Ukrajina to je jenom protektorát Spojených států amerických. Já si myslím, ano, ještě k tomu Joe Bidenovi, že svůj vliv může třeba například nasměrovat správným směrem, například, že se postará o lepší život bezdomovců v USA a podobně. Teď jako co, jsou to občani Ameriky, tak ať taky Joe Biden, že jo, který má vliv a samozřejmě peníze, tak může jim pomoct. Proč ne? Proč by Joe Biden nemohl být v tomhle tom pozitivní? Jo, ale to je prostě uvažování, že jo, naše, no. A zatímco sluníčkáři ty přejou svýmu odpůrci akorát to nejhorší, že jo. Já bych teda Joe Bidenovi přála, aby se vždycky trefil tam, kam má, a hlavně aby si odpočinul. Potřebuje. Takže takhle. To. No, tak ještě zůstávám v Itálii, uděláme takový oslý můstek do Paříže. Aha. Meloni se setkala s Bachem, to je představitel Mezinárodního olympijského výboru, a jednali spolu o tom, že víme, co se stalo, že v ženské kategorii do určitých kil v boxu proti sobě stály Kariniová a Kalif, což je údajně žena, ale tato žena v uvozovkách nesměla vystupovat v jiných světových pohárech a tak dále, protože v těch testech měla vysoký podíl testosteronu. Ano. Takže když se podíváte na tu muskulaturu a tak dále, to chlap jak hora, obdivuje ho Macron, ten ho tam úplně sjížděl očima, jak se mu líbil. No, to snad ani takhle na tu svoji ženu se nepodívá. A tak já si myslím, že olympijské hry, k začátku se dostaneme, ale mají být fair play. A toto heslo Coubertina, to se dodržovalo. Nicméně časem se z toho udělal globalistický projekt, o kterém to už jsme tady říkali. To už pomalu se sportem nemá nic společného. A teď poté, co takto vlastně trans lidé soupeří nebo bojují s pohlavím, kterého údajně jsou stejný, ale neodpovídá to tomu, a říkám, i podle určitých kritérií by neměli šanci vystupovat, no tak prostě se to tady děje. A je v pořádku, že teda Meloniová, že se setkala s tím Bachem a řekla mu svůj názor, což teda já oceňuji, ale vůbec ten olympijský výbor by měl zajistit, aby prostě byla odebraná ta medaile, to vítězství, jo, právě proti tady tomu alžírskému sportovci. Ten teda nevypadal jako žena, já jsem to viděl. Dobře, tak ať se teda, když budeme, tak ať se udělá kategorie, kde to bude smíšený, a když všichni teda budou takzvaně zápasit, soupeřit na vlastní nebezpečí, dobře, pak teda ať si to, ale pak jsou, ať jsou ty klasické kategorie muži, ženy, a je to v pořádku, ale oni ne, my jsme vlastně všichni úplně stejný, že jo, takže se to bude prostě, já nevím, tak mlejt, aby to teda vypadalo jako dobře, aby se jim neublížilo, ale že oni ublíží nikomu jinému, to už je nezajímá. No, ona totiž dostala opravdu takovou pecku, že myslím, že měla zlomený nos, nebo měla obavy, že má zlomený nos, protože ta rána, kterou teda schytala, to nebyla rána od ženský. Ona také říkala, že se s tím nikdy v životě nesetkala a odstoupila z toho boje s tímto Alžířanem nebo Alžířankou, jo, která, jak jsem už o tom mluvila, tak byla diskvalifikovaná z mistrovství světa. Ano, kvůli neúspěšným testům.
Ano, protože je to člověk, který teda produkuje ve velké míře ten testosteron, takže vlastně se vyvinula v muže. Jo? Ano. Že tam je naprosto vidět přesně ty rysy, to tělo, ta svalovina, prostě ona má problém, ano, tato osoba, ale bohužel jako co se týče fyzického vzhledu a predispozicí, tak je to vlastně muž. Jo? Zajímavé. A tam to je ten problém, kde právě je to neleální vlastně. A jako já si myslím, že by měly být naprosto stejný kritéria, jak teda na světový pohár, tak i na ty olympiády, ale bohužel to není to tak. Víš, není. Ty olympiády ten nemají tak přísné ty podmínky a to je opravdu špatně. Hlídají se drogy, jo, které by mohly někomu udělat body plus, jo, že doping. No. Takže to se velmi hlídá. Ale nikomu nevadí. To je doping, co? Testosteronový doping je otázkou, proč mu teda neudělali nějaký ty testy, anebo jestli udělali, jestli vůbec se dá spolehnout na to, že to byly testy tady toho dotyčného. Já nemůžu věřit tomu, že prostě, že by to bylo objektivní. Já bych řekl tak, ať si tu udělají tu kategorii pro sluníčkáře, kde to teda bude takzvaně na vlastní nebezpečí a ať tam teda prostě vystupují různý takovýhle ty, jak bych řekl, nemocní lidé a dobře. Tak klidně se tam pomlačte a pak teda neřvěte. Když to teda tak chcete, ale pro Boha, prosím vás, nevnucujte to všem, jo? Takže to je taková černá tečka asi na té olympiádě pro Itálii. A jak olympiádu vnímá katolická země? Hlavně teda mám teď na mysli zahájení olympijských her v Paříži 2024. No tak co se týče teda papeže, tak to jsem si poslechla spousta velmi věřících lidí, tak ty čekali od něj opravdu nějaké obrovské jakože proti a tak dále a to se nestalo. Ale místní různí mniši a tak dále, protože i v té církvi je to opravdu rozdělený v té Itálii, jakože pro Bergoglia a vlastně pak tam jsou ty stoupenci, která pokračují v tom vlastně by restriktivním a takovým tím konzervativním způsobem teda ve stopách vlastně bývalého papeže nebo posledního papeže, že jo, protože jak se budeme povídat, jako co se týče Bergoglia, tak velké číslo, hodně lidí ho za papeže jako nepřijímá ve svém srdci vůbec, jo. Ale i podle regulí, víš, jakmile papež začne hlásat hereze, tak vlastně ho to diskvalifikuje z toho papežského křesla, jo. Ano, přesně tak, takže tam jako se proti tomu teda žádný takovýhle věci jakože nevyjádřil, což teda opravdu hodně lidí zklamalo. Ale jsou, já osobně znám několik, jak se říká vlastně zaměstnanců Vatikánu, kteří absolutně nesouhlasí s tím, co se stalo a opravdu není možný stále býti, jak se to dá říct v kratší verzi, abych to tady nešířila, Bůh ví, jak dlouho. Ono to je totiž právě téma, který na to by se dalo klidně jenom 2 hodiny po tomhle tému. Ale jde o to, že vlastně ten dobrý takový křesťan, ten má stále jakože sklánět hlavu a on není takový jakože Charlie Hebdo, že jo, že když teda mu někdo si udělá srandu prostě z Krista, tak nejde a nezačne prostě zabíjet, takže se to velmi zneužívá tohoto jakoby
a není to správné vůbec podporovat. Já teda musím říct osobně, že za mě to byl jeden velký hnus, protože tohle není o olympiádě, tohle opravdu není o olympiádě, je to o dekadenci totálně společnosti, speciálně Francie, a to se můžeme jenom tak jako zmínit. Viděli jsme, kdo je prezidentem Francie a kdo byl vlastně premiérem, že jo. A toto není o sportu. Mm-hmm. Tohle byl nějaký prostě zase LGBT pride jako na scéně. To nebylo vůbec o sportu. To bylo něco neskutečného. Bylo to součástí právě toho metastazického chapadla, který tady vidí možnost, že celý svět se vlastně dívá na olympiádu, opět vsouvat a podsouvat něco zkaženého a co není dobře. A jak se k tomu sledovala jsem různý v Itálii jako reakce, jak weby, reakce teda, jak weby, noviny a časopisy, jo, to jsem si opravdu na to podívala, protože tam je to vždycky podaný trošku jinak, všude možně. Nicméně třeba našla jsem vyloženě článek i z módního časopisu Elle, že jo, ten je velmi jako móda, že jo, tohle. No ale tam třeba zrovna je velký článek o Paříži a o tom, že toto je vlastně, jsou olympijské hry, kde je maximální nejvyšší číslo vlastně atletů otevřených LGBTQIA. IA, jako to bych tam jako to je tam možná jako dobře, to IA. Ano, ano. Jo, protože jako to jsem chtěla říct, jo, protože většinou je tam LGBTQ+, že jo, ale teď tam máme IA, jo, takže fajn, takže to určitě bude, to IA určitě bude reprezentovat velkou část teda těch lidí různých fluidů a tak dále, který se do tohoto spolku hlásí, a bylo tam právě napsané, že je tam vlastně minimálně 193 atletů, který teda se otevřeně deklarovali jako, že jsou prostě buď teda gay nebo lesba, nebo oboje, anebo jo, ale jako zase říkám, jako na druhou stranu, jestli je někdo gay nebo lesba a je dobrý v tom sportu, no tak proč ne, ale my to nepotřebujeme vědět. Do té doby, když oni budou soutěžit ve své kategorii, jestliže prostě ty lesby budou teda v těch ženských sportech a gejové v těch mužských sportech, no tak je nám to úplně jedno. Jestliže ten člověk bude dobrý, jestliže ten člověk prostě opravdu jakoby atlet bude první, no tak si samozřejmě to zlato zaslouží a nikomu to vadit nebude. Ten exhibicionismus, který oni tam právě provádějí, jo, tak to je to, co lidem vadí. Ale nás to nezajímá, jejich sexuální chutě nás prostě nezajímají. Lidi se tam chtějí dívat na sport, jo, a problém nastává, až když teda je tam ten trans, vždycky je to muž, to je zajímavé, který se chce dostat do těch, který není úspěšný, že jo, tak prostě najednou se cítí být teda jako žena a chce si něco dokazovat teda v té ženské kategorii. Já nevím, já teda jako sport vyloženě úplně zas moc nesleduju, abych pravdu řekla, mám jako svoje vyhraněné jakoby pořady, které se mi líbí, ale já jsem neviděla jakože ženu trans, která by se tlačila do mužské kategorie. To určitě ne. To mě to není opravit, tak, jo? Nevím o nikom. Mě by zajímalo jenom jedna věc, když je to teda tak strašně úspěšný a teďka na té olympiádě,
proč najednou sluníčkáři ten ceremoniál úvodní nakonec byl smazán? Když teda je to tak strašně super, vy to tak podporujete a je to tak úžasný a všichni to mají tak rádi, tak jak to, že jste to nakonec dali pryč? No tak asi ono to asi tak úplně dobrý nebylo, že jo? Ono to vzbuzovalo velké pohoršení. Já se cítím uražená tady tím ceremoniálem, protože já ho považuji, že to byla amorální performace, nic jiného a hlavně tedy mě úplně drtilo, jo, že tady ty drag queens, jo, který to tam předváděli, tak to bylo, jsem si říkal, to snad ani není možný, jo, že tohle by si mohli dovolit. Prostě ta bezostyšnost už je na takovém stupni, že já nevím, jestli ještě může se to nějak dál stupňovat, dál ještě někam mířit, ale ty jsi dobře zmínila to, že kdyby se tohle provádělo s muslimskými, nebo takhle proti Mohamedovi, jo, kdyby se tam napadal islám podobným způsobem, tak no, myslím, tak tam že už... No tak Titanic na tak, scéně. Ano, přesně tak, končilo by to potápějícím se Titanicem, protože to jako to by nezůstalo od odezvy, ale když se uráží křesťanství, když se uráží Ježíš Kristus, jako u nás k tomu máme blízko, podívejme se do Brna, není to tak dlouhý, je to nějaký rok, kdy tam teda proběhlo to divadelní představení vaše násilí, naše násilí je podobně. Přesně tak, vaše násilí, naše násilí. No ani nebudu tady říkat, co tam bylo tady... všechno. Jo. A my jsme to velmi odsuzovali, církev se k tomu nevyjádřila. A jak jsi mluvila o tom papeži, tak vlastně ani ten papež k té situaci, k tomu, jak se tam uráží křesťanství, tak vlastně se k tomu nevyjádřil. Byť byl třeba i vyzván, jo, Erdoganem, s kterým měl telefonický rozhovor a který se podivoval. Jasně, jo, tak jako určitě toho bylo víc. A já jsem viděla, že ten představitel toho Dionýze, nebo co to bylo, Bakus, nebo co tam leželo na stole, jo, představované poslední večeře od Leonarda da Vinci, tak on potom, když to skončilo, tak se takhle producíroval nějak v nějakých prostorách a byl tam člověk, nevím, byl to, jestli to byl nějaký činitel, nebo prostě odkud byl, a on ho oslovil, tady ten člověk představující Dionýze, když to tak řeknu, tak tady ten, když ho viděl, něco mu říkal a on dostal teda takovou pecku, jo, že ano, já nemám ráda násilí, ale říkala jsem si, že tohle si zasloužil. Ne, tak... Že ho to mohlo probudit, no. No, že by ho to mohlo. Mě by zajímalo ty různý nadávače, jak jsme to tady měli na začátku, jestli by oni teda šli a vyfotili by se s těma na tom, na té akci, že jo, řekl by, já jsem pan, já nevím, Honza z diskuze a jsem z neziskovce a plně souhlasím. Jestli byste se takhle prostě veřejně, já nevím, někde tam vyfotili, kdyby byla nějaká tahleta akce a šli byste tam, aby vás viděli ty miliony lidí po celém světě s tím, že tam budou veškeré vaše údaje, protože přece vy se nemáte za co stydět. No asi by to nepšlo. Ono je to lepší podporovat to takhle ze zálohy, že jo, z nějakých 20 profilů, jo, ještě tam mít jako idioti, babiše a takovýhle prostě věci, no tak jako, že jo, no. Ale v momentě, kdy prostě by to mělo jít jako se vším ven, tak to byste si dali pozor. No, tak to bylo zahájení, které bylo odporné, jinak mě ta olympiáda taky nezajímá v podstatě, protože to beru jako globalistický projekt, a který se sportem toho má hodně málo. A ještě řeknu k té boxerce, jo, která teda se dostala takovéhle situace, a vůbec všem těm sportovcům, kteří akceptují to, že mají proti sobě osobu,
která je z té strany takhle už přeorientovaná, nebo ano. Vidíte, že prostě to není žena. Jak jsi říkala, muž, je to něco jiného, tam ty ženy se tak nesnaží. Může být v týhle, to jako podle toho, jak mluvili, že jo, tak jako jsou prostě, jakoby, že jo, anatomicky žena, ale ano. Není to žena, ale je to muž, protože tam prostě ten testosteron, přesně. Je to nějaká anomálie, ano, je to nemoc, ano. Že jo, no tak ale... jako pomocte jí, že jo, tohle, ale bohužel, jako v životě prostě tohle to nejde, jsou nějaký pravidla, tak jako ale máš já jsem teda... chtěla tu sílu, ale nemůžeš prostě v této kategorii soutěžit. Přesně, konec, a to je to, Moniko, co já jsem chtěla říct, tady trošku zakašlala, do té soutěže jde jedna i druhá dobrovolně. A pakliže ty sportovci se dostanou do podobné situace, tak prostě já vím, že chtějí vyhrát a tak dále, dlouho se na to připravují a tak dále, tak stojí to spoustu peněz a tak dále, ale... jako, proč na to přistupují? A přesně, i ti ostatní... Neměla. No pro peníze, i ty, že jo. I ty ostatní sportovci a sportovkyně by je měli podpořit, aby se tohle dál nedělo. Vždyť přece jde o to zarazit to. A vždycky se musí ano. najít jeden ten, který s tím vystoupí a potřebuje tu podporu od těch ostatních normálně smíšejících, logicky myslících lidí, kteří vidí, že tohle je absurdní. A prostě je potřeba ty statečné, kteří se proti tomuhle, na to, té zvůle, takže se proti tomu postaví a v podstatě on si to už potom každý rozmyslí, ale bohužel... Nikdo by proti ní neměl nastoupit prostě. Přesně tak. Tak jako nikdo ano. z těch boxerek neměl v žádném případě proti tomuhle tomu člověku ano, nastoupit. Ať je to, jak je to, v téhle kategorii nemá co dělat. Fyzicky je to muž a vůbec. No a hlavně jo? Oni musí taky myslet na další sportovce, kteří přijdou po nich. Přesně, a kteří budou vystavováni takovýmto, nebo ještě dalším zvrhlostem, takže říct ne. Já jenom k tomu musím tady vysvětlující jednu věc, oni samozřejmě pozor, jsou v tom obrovský peníze, ty realizační týmy olympijský, prostě ten sportovec tam živí prostě moloch lidí, který se tam teda nějak o ně stará. A oni prostě by, najednou se stalo, že by museli dělat něco normálního. A to se jim nechce, protože jsou odmala vychovávaní k tomu, aby teda poskytli nějaký výkon, jde o to, aby teda udělali nějakou tu kariéru, no a pak budou dělat trenéry, no a budou, všichni jsou vychovávaní tím, že teda o to dění se nezajímají, a když se teda zajímají, tak jsou jenom teda sluníčko. No a všichni říkají, hele, no tak to nějak vydrž, no důležitý jsou ty peníze a potom až skončíš těch 30-35, no tak budeš dělat trenéra, trenérku, jak to se můžeš na každého vykašlat. No ale tady v tom případě třeba taky zmrzačená, no. Jo, a co jako, no. Trochu mi to přijde, že jsou všichni tak podvolení situaci s covidem, kdy také všichni tak poslušně jako ovce se podávali té situaci, která nastala, neumějí se postavit proti tomu, neumějí být trošičku odvážní. Jo, to je vždycky o lidech. Lidé si sami za to mohou. Ale říkám, musí přijít někdo, kdo řekne teda dost a jdeme. A ty ostatní, jestli ho nepodpořej, no tak do toho spadnou taky, protože ty zvrhlosti se budou násobit a budou narůstat. Je pravda, že... Jsou sami proti sobě, že jo? Přesně tak. Je pravda, že spousta sportovců rezignovalo na svůj nějaký osobní život cokoliv jenom proto, aby měli vlastně ten úspěch, nějaký ten zisk a tohleto. Takže to je už další věc a samozřejmě, když potom nastane tahleta situace, tak oni nemají odvahu, protože jsou v tom globalistickém systému a co by teda oni dělali, jo? Přece nepůjde makat někam do supermarketu, že? Nebo do kanceláře, nebo já nevím. Jo? No, je to tak, jako oni se cítí být elitou a z toho důvodu oni prostě se podvolejí. A je to... Kam to povede? Ano. Maximálně... Je to... Říkej, Moniko.
Já se omlouvám. Já vždycky si myslím, že už se skončila, nechci, nedělám dobrý, to na můžeš, schvál. Můžeš, můžeš. Je to o tom, že bohužel, ale to je se vším, jo. Dneska, když se podíváme, my neumíme stát při sobě, všichni. Ano. Tady přesně měli všechny boxerky říct prostě ne, my proti tomu jednomu nenastoupíme. A v tom bych potom chtěla vidět, jako koho eventuálně vyloučej. Jestli všechny, anebo jestli tam zůstane ten jeden. O tom to je. Pokaždý je to o tom, že se prostě neumí semknout. Ano. Jo. A oni jsou, jak jsem říkala, jsou sami proti sobě, protože jako nebudou v té své kategorii dobrý, já to chápu, ono to je šílený, ten trénink, jo, to jsou hodiny, to je únava, to je dřina, jo, to, a pak přijdeš a nemáš šanci, protože tam proti tobě je někdo jinak jakoby predisponovaný fyzicky. Ano. No a tam je právě problém ten, že oni se nějakým způsobem, oni se losují, že jo, takže tady s tou Alžířankou nebo Alžířanem nenastoupí úplně všechny, ale tam jsou nějaký vyřazující kola. A pak se dostane ve finále, no tak ten ze svojí fyzickou dispozicí samozřejmě do toho finále přijde. Ano, to, jako nikdo se mu tam nemůže postavit, protože to jako, no to vidíš, jak je osvalené. Já jsem říkala, ta muskulatura tam je. Mě by zajímalo ještě jedna věc, tak když tu máme ty naše trolíky, oni takhle ty chlapci se fotí s těma svýma přítelkyněma na těch fejkových profilech, občas tam něco takového je. Jestli oni by svoji přítelkyni nebo manželku poslali takhle do toho ringu s tou novou ženou, a jestli by řekl, ale je to super, a když dostaneš na budku, no tak prostě si byla slabá. No. Jestli byste sluníčkáři takhle poslali svoji přítelkyně, ženy, dcery, aby šli bojovat. Oni by dokonce neposlali ani sami sebe s touhle Alžířankou, s touhle ženou bojovat, protože by to schytali, jo, ty by dostali teda pěkně taky na budku. Takže to je všechno jenom takový nesmyslný, takovýhle prostě uvažování těch lidí a tak, a hlavně, že můžou kritizovat na Facebooku. Tak, a my jsme takže se dostali... Fair play ztratilo svůj význam, že jo? Olympiáda, která měla být vlastně, když se toto vezme, a to je poslední, že jo? Radosti. Teda tomu, tak vlastně to nám vždycky bylo ukazováno v tom svém historickém kontextu jako vlastně opravdu fair play, vyloženě fyzický, jakože soutěže. No, a tam už krásy, se pod, a ta, ano, těla. Ale on už se tam pak, a tam se přece nedívali ani na to nějak moc jako kdo, jo? No. Tam se dívali na to jak. No. Ale šlo furt o fair play hru. No, to se ztratilo, už to není, prostě olympiáda neexistuje. Já bych tady vzpomněla Věru Čáslavskou, která v roce 1968 v Mexiku zazářila, měla tam několik zlatých medailí a tak dále. V té době to bylo ještě všechno naprosto normální. Ale tady bych řekla, tady bych vzpomněla na její uvažování při volbě prezidenta. Tehdy to byl Zeman, to byl ten duel Zeman a Schwarzenberg. Jo. Jak ona byla na straně vlastně Schwarzenberga. A už my v té době už jsme o tom mluvili a říkali jsme, kam vlastně ti globalisté a kam vlastně ta jejich ideologie spěje. A podporou této ideologie, Věrou Čáslavskou, vlastně vidíme ten vývoj, kam až to dospělo. Ano, ona vlastně podporovala, no, protože si nedokázali představit, kam to vůbec vede, ale tu zodpovědnost za svoje postoje člověk musí nést a ona, protože byla kamarádka Havla, víme, co tam všechno teda bylo, co se stalo, co se přihodilo s jejím ex-manželem a s jejím synem, takže ona stála, ona se vlastně také nechala ukorupčit a stála na té straně, která prazí tuto ideologii
Jejíž konce vidíme na olympiádě. Já bych možná se v té olympiádě ještě vrátila po přestávce, Moniko, protože mohli bychom se podívat na čistotu vody. To jsme ještě nezmínili. No, ano, to je důležitý. Tak jo, jdem se napít a pak se budeme věnovat čistotě vody. Doufám, že ne do té Seiny, to by bylo blbý. Tam ne. Tak za chvilku jsme tady zpátky. Za chvilku. Naposled.
naše těla pod peřinou společných snů. Šedivej cigaretovej dým, ostrý pití a dál jen ty, dlouhej bar jak čas, prázdný sklo, prázdný jako já, prázdnej hotel, v něm ty a já. Prozrazená je tvoje něha, pouze můz. Zamčená seš v mojí hlavě na věky dnů. Šedivej cigaretovej dým, ostrý pití a dál jen ty, dlouhej bar jak čas, prázdný sklo, prázdný jako já, prázdnej hotel, v něm ty a já.
srdce zastaví. Jsme tady zpátky v druhé polovině pořadu Hovory pod lampou. No a vy nám můžete telefonovat na telefonní číslo 731 908 213, 731 908 213, ještě jednou. Můžete nám pokládat své dotazy na telefon 731 908 213. Tak já děkuju, Martine, že jsi připomněl telefonní číslo, protože druhá část pořadu je interaktivní, můžete zavolat, můžete s nám říct, co vás zajímá, nebo cokoliv máte na srdci. Moniko, zeptám se, ano, jsi tam? Jsi? Tak super. Tak já bych navázala na tu předchozí hodinku, kdy jsme teda skončili u ženského boxu a já můžu pokračovat. Maďarská boxerka Luka Anna Hamory je další, kdo se v ringu střetne s Alžíranem Imánem Khalifem, který se společně s organizátory olympiády v Paříži snaží přesvědčit divákům, že je žena. žena. Jinak, jak jsem říkala, tento sportovec, který se prohlásil za ženu, neuspěl v testu pohlaví. Bylo totiž zjištěno, že má vysokou hladinu nejenom testosteronu a mužských chromozomů XY. Z tohoto důvodu Mezinárodní boxerská asociace pozastavila Khalifovi účast v zápasech se ženami, ale MGV jí, teda ten Mezinárodní výbor olympijský, jí naopak povolil a prohlásil, že úplně stačí, když se muž prohlásí za ženu. Takže v sobotu plánuje Khalif, že porazí Hamory. Že zase pomlátí nějakou ženskou a bude to. Tentokrát je z Maďarska. A říkám, měli by udělat to, co jsem já říkala. Prostě začít stávkovat, demonstrovat prostě to, že nesouhlasí s takovými praktikami, které se dějí na olympijských hrách a které neodpovídají Coubertinovu heslu fair play. Tak, a teď se podíváme na kvalitu vody. Co říkáš, šla by si se vykoupat do Seiny? No ani náhodou. Já mám takový krásný obrázek, kde je vyobrazený vlastně z toho Pána prstenů ten Milášek, tak mám takový obrázek, jak on tam stojí v té vodě a před ním je někdo s mikrofonem a nad tím je napsáno, že je tam prováděn rozhovor vlastně při olympijských hrách jakoby těsné, s tím plavcem, který dorazil jako jediný jako do cíle. Ano, to je opravdu moc vtipné, také jsem to viděla a také jsem viděla nějaké, to byly myslím 10 bojaři, kteří poté, co si zaplavali v Seině, tak zvraceli, to byl nějaký okruh běžecký, tak tam zvraceli.
Jako je tohle vůbec? To byla ruská možná propaganda. Tohle to. No ano. Jasně, no. To opravdu se nedá. No, dvě představitelky Paříže se zaplavaly v tom a myslím ta jedna, že onemocněla z toho, že se tam vyskytuje větší množství takové té potvory ekoly, což je teda jako následek toho, že se dostali do Seiny. Oni říkají, že tedy za to mohou kanalizace, která nezvládla velké přívaly. Ta kanalizace mrcha nezvládla ten příval a propustila drze do Seiny lejna. No já si jo, za to... Takže za to nemůže vlastně nikdo, akorát ta kanalizace. A když se podíváte, jak se čistily komunikace v Paříži, tak to bylo vždycky tak, jako, že se naházely spousta odpadků a pak jede vůz, takový ten hasičák, jo, a stříká před sebou vodou a vlastně všechno se smívá do těch kanálů a jde to do Seiny. Ono ano. Asi před těmi 100 lety před 100 lety to asi bylo o něčem jiném. Tak dlouho totiž už trvá znečištění Seiny natolik jako takovým způsobem, že je Seina nebezpečná pro to, aby se v tom člověk vykoupal. Vzpomeňme na Macrona, co prohlašoval, že Seina bude stopro a že se tam bude vykoupat. No. Jak si to rozmyslel, chlapec? Ano. Rozmyslel. Takže tolik k Seině, tolik k tomu, jak to tam vypadá a hlavně, jak je vůbec možné, aby se v řece s takovouhle stoletou tradicí, jo, špinavou, jinak ta Seina jako taková, když ji vidíte, ona je krásná, ona má takovou petrolejovou barvu a... No právě proto, tyva, no. Jo, taková, mně se strašně líbila, ale ty následky... Zdání klame. Ano, zdání klame. Takže já, když jsem šla tehdy po nábřeží, jsme tam šli s Vladimírem, tak jsme říkali, jakou má nádhernou barvu. Tak ona má i nádherné složení v uvozovkách. Jsem petrolej. Ne, ale víš, ta drzost vůbec teda... těch zodpovědných činitelů francouzských, kteří rozhodovali, kde tady ty plavecké soutěže, kde se budou odehrávat, že si je tam takhle pustili. Já si vzpomínám, že když se konaly olympijské hry v Brazílii, také tam byly problémy. Jo, tam také prostě to bylo znečištěné. Ale nevím, že by teda někdo ty následky nesl ještě dnes, ale tohle tedy, to je opravdu gól. A je to ostuda Francie a je to, jak oni se staví, jak ta Paříž, jaká je. Předtím museli odtamtud vykopat i bezdomovce, umelesáky, migranty, kteří tam se vytvořili na ulicích svoje bydliště ve stanech a tam nějaká hygiena a tak dále, to už teda vůbec ne, že? A takže oni je odtamtud vyhnali, odvezli je někam hodně daleko, aby se nemohli vrátit do té doby, než olympijské hry skončí. Asi to mají vypočítané, že když půjdou pěšky, takže dojdou až teda po konci olympijských her, kdy se tedy do vyčištěné v uvozovkách Paříže navrátí a mohou pokračovat ve svém stylu života. Připomínající Los Angeles a Hollywood, teda mimo jiné. Ano, máš pravdu. A jsme u toho, že prostě ty organizátoři nejsou schopní zajistit těm účastníkům, těm atletům bezpečí. Ano. A to je přece jejich povinnost. No, to je, ale jak víš, tak hned na začátku těch olympijských her tam došlo k tomu, že tam byly odcizený nějaké věci, no prostě se tam krade, abychom to zkrátili, ukradli tam nějaké docela hodnotné věci, takže ani po téhle stránce není zaručeno, že když se vrátíš, tak tam najdeš to, co potřebuješ, v čem sportuješ a tak dále, jo,
a že tam nenajdeš třeba máš... ani svoji občánku. No. A pak máš to bezpečí, že jo, co se týče vlastně zdraví. Ano. Takže to máš teda, už jak jsme mluvili teda o tom boxerovacím nějakým něčem, jako s těma testosteronama a pak tady, že jo, jako organizovat něco v takhle inkvinované vodě, že jo, no tak to vůbec prostě to je neakceptovatelný. Moniko, my se mýlíme, protože o bezpečnost je tam dobře postaráno. No. Před zahájením olympijských her hlásili, to bylo v médiích, jo, jak je dobře postaráno o to, aby tam byl dostatek kondomů. Takže? Jo, jasně, no. Takže to je, ale tohle, co přece dělá vždycky na těch gay parade, že jo? Tam dokonce je i zadarmo testování na HIV a pak vyjde vždycky na to, že ta koncentrace vlastně těch gay parade, že jo, těchto těch různých, já nevím, těch kolik... pomalu 100 pohlaví, že jo, co se tam teda promenáduje, najednou se zjistí, že tam je vysoký procento nákazy, no. A tam teda u tohohle taky, jako tam je dostatek těch kondomů, jasně, no. No, ale tak no, jako potom vidíš. Jsme viděli vlastně, že jo. Takže vlastně ono to o tom sportu ani není. Ono to vlastně o tom sportování, ono to o tom gay parade bylo, že jo. No, to záleží, čemu říkáš sportování asi. No, no, tak trošku jsme to odlehčili, ale tak jako ta situace rozhodně není jako lehká. Jsou tam takové nejednoznačné i ne výkony, ale ti protivníci, kteří proti sobě jsou, tak tam jsou určité váhové kategorie a tak dále. A jako když proti tobě nastoupí někdo, kdo má už 60 kilo víc než ty, tak nemáš šanci. A co naše župánky? Já se vám líbí. No to, co mají na sobě, no tak, no ano. Já jsem se musela smát, jak se to hned objevilo na Temu. Ano. A na těch čínských různých portálech. No tentokrát nezabodují, tak jako to bylo vlastně, myslím, že to bylo v Londýně, nebo kde byly ty gumáky, no, jo, to ty taky. Holinky. No ale dobře, tak aspoň to neuráželo nějak, dobře, byla to taky recese, ale holinky se hodí, že jo, na práci, no na zahradě. To je pravda, že v té seně by se tam možná hodilo ty holinky, když takové liška krají. To na ty holinky by byly lepší, no. No tak možná... Když se tam vyvalej kanály. No, spíš neoprenový obleky. Každopádně já bych ještě k tomu řekla jednu věc, jako ve mně docela jakoby zamrazila, když jsem se podívala, vlastně jsem si dívala vlastně, jak byly ty prezentace v Londýně, že jo, ano. Kde teda byly ty nemocnice, že jo, ten evidentní koronáč ještě předtím, než přijel. Přesně, a bylo to taková jakoby predikce. Tak tohle to mně se zdá, že oni tohle to nám dávají taky jako takovou nějakou tu predikci. A no, pak jsme tam vlastně viděli zdraví lidi, že jo, který tam prostě nějakým způsobem byli tady na těch kolečku, na těch invalidních vozících, že jo. A takový to nějaký úplně, jako nemám z toho dobrý pocit, jako co se prostě bude zase dít. A vůbec se mi to nelíbí. Ano, Antonie, ta bezhlavě. Měli by prostě začít jako sportovat a nějaký tyhle ty teatry přiblblí, když to takhle řeknu, zkrátím to, tak by si to měli odpustit, stojí to spousta peněz, měli do toho ty peníze vrazit do něčeho jiného. Ale to by zase nebylo, že jo. Musíme se podívat, kdo vlastně to financuje. Financují to velký korporace. No a zatím musíme také najít toho globalistu, že jo. Protože já jsem říkala z začátku, že je to globalistická akce, proto už mě to ani nezajímá. A právě proto to úvodní zahájení je pod taktovkou globalistů. Ti, kteří to vytvořili, tak měli nějaké zadání. A jak jsi zmiňovala v tom Londýně, tak tam, ano, tam byl ten virus. Oni tomu tehdy, myslím, říkali Gavi, jo, nebo nějak Gavi. Jo, 19. Takže
Já bych jenom chtěl říct... Je to, ano, je to vlastně taková predikce budoucnosti. Ale predikce budoucnosti, tady jsem viděl jeden film, kdy vlastně už se nasouvá, že budou ty sportovci s těma bionickýma protézama, s tím, že časem vlastně budou soutěžit s těma normálníma běžcema. A ta bionická protéza má samozřejmě tu velkou výhodu, že ten člověk je rychlejší než ty ostatní. To už je dneska jako vědecky prokázaný. A že vlastně takhle, když budeme jako všichni vlastně tak inkluzivně sportovat, no tak se stane, že ten člověk s tou bionickou protézou, nebo dokonce, když budeme mít dvě protézy, tak bude o hodně rychlejší než ty ostatní sportovci. O tom už se začíná mluvit taky. Takže to bude další taková inkluze. No a pak tam přijdou vozejčkáři a takovýhle na elektrickým vozejku. No tak já nevím, jako to bude takový spíš kočku pes, no. No jasně, a to víš, že budu rychlejší než nějaký sportovec na 100 metrů, no tak to budou rekordy, jo? No, a bude se tomu říkat e-rekordy. Jasně, tak jako další vtip, který koluje, vlastně ten, co jede na motorce a daleko za ním ty cyklisti, protože ten motorista se cítil, že být cyklistou, tak jako všem ujel hned na startu. Ano, on se tak identifikoval. On se tak identifikoval, no. A to ještě, no, říkám, jako bude se to stupňovat, kam až zajdou, pakliže se to nezarazí. Já jsem zvědavá, jak se zachová ta maďarská boxerka. Jo. Ano. Jako jde do toho dobrovolně. To bych řekla tak nazdar, teda myslím, že bude lepší, když to přežiju, jo, než tohleto. Stejně to vzdá zase po 40 sekundách. No, jasně. No. Je to tak? No. Ano, mluvili jsme o principu a na tom já si trvám. Takže olympijské hry jako nesleduju, mě v podstatě nezajímají a jsou mi odporný už od samého začátku. Mě to uráží, protože tohle, kam se to zvrhlo, to už s olympijskými hrami skutečně nemá nic společného. Já bych docela... Já jsem k tomu dostala averzi úplně totálně, teda ještě vůbec předtím, než to začalo, když už teda ohlásili vlastně, kdo ponese ten olympijský oheň. A to je další věc. Tak si říkám, aha, a takže tam už jako vím, co mě co si můžeme jakoby domyslet, co tam teda všechno bude jakoby inkluzivně za... No bylo to, je to horší, než co jsem si myslela, že moje fantazie opravdu teda tohleto jako... No ale... No nic, no tak... No, oni řeknou, že to má takový ten francouzský punc, že ten šarm francouzský, francouzský, takže jo, no, tak záleží na úhlu pohledu. Ano. Dobrý, necháme olympiádou, ať se tam třeba zmrzačej, jo, je to jejich volba a každý, kdo má zdravý rozum, by se měl zachovat prostě tak, jako se zachová člověk se zdravým rozumem. A já bych se teda podívala zpátky do Itálie, když tě tady máme, musíme tě pořádně vytěžit. Dočetla jsem se, že tam vznikají nová pracovní místa a tak jsem si říkala, no tak fajn, jo. Ona tedy taky, co se týká produktivity, co se týká ekonomie, tak nevybočuje Itálie nikterak z toho, že se přešlapuje na místě. Jeden měsíc je to nějaký setiny plus a pak zase se spadne do mínusu, co se týká HDP. Takže Moniko, jak to teda jako vypadá s těmi místy, které, já říkala jsem si, možná, že to bude také záležitost Salviniho, nebo jak to vlastně vypadá. Tam ono těch aspektů je spousta. My jsme trošku to zmínili ještě před pořadem. Ano. A bude dobře, když se k tomu vyjádříš. No, tak jako, že tam byla ta vždycky, nebo poslední, já nevím, kolik, 20 let, dejme tomu to, že to šlo teda dolů, co se týče vůbec ty produktivity práce a tak dále, že jo, protože celou tu dobu, co tam vlastně vládla ta, když to řeknu levice, tak to jako
musím říct, že to prostě nešlo dopředu tak, jak mělo být, takový ten boom jeden, jako který se tam objevil, kdy to teda všechno jako fungovalo, ale pak už se tam nedělala jakoby ta obnova a tak dále, jo. Takže a speciálně teda potom euru, jo, potom nástupu do eura, tak to šlo úplně dolů, takže tam jako problém. Nicméně, abych řekla, co se týče teda reality, tak jsou některé firmy velice vysoko jakoby specializované, které teda působí ve výrobě vyloženě metalurgie, takový důležitý jakoby, průmyslový, nebo specifický průmyslový práce a vůbec specifika jako takový, tak tam samozřejmě nějaká ta možnost uplatnění teď momentálně je o něco lepší, ale samozřejmě to je práce, na kterou opravdu jako musí být vyloženě specifikovaný odborný znalosti a tak dále, ale taková ta zaměstnanost jako taková, kde teda sice člověk i má maturitu, třeba i vysokou školu, ale nemá nějaký technický zaměření, tak to jako tak slavný není a je tam problém stále teda, se mluví o tom, že teda ty pracovní pozice jsou volný, že se může pracovat, dejme tomu v nějakém, v oblasti třeba jako je restaurace nebo bar a co se týče těch sezónních prací, jenomže tam zase jako to není zaplacený kolikrát, že jo? A nebo tam jsou lidi a do toho musím teda musím vstoupit, který jsou vlastně na takový tý jakoby podpoře, že jo? Který teda berou ty peníze zadarmo a nevidí tam tak velký rozdíl jako v tom, že by, kdyby šli pracovat, tak radši zůstávají jako na té podpoře a sem tam něco teda udělají na černo. Jo. No. No mě zarazilo. Ale jinak jako samozřejmě ano, jako nějaká teda ta jako zlepšení tam je, ale opravdu v tom velkém specifiku, ale v těch statistikách je opravdu jakoby započítaný jako, že zaměstnaný počet lidí, jako který třeba dostali tu práci třeba jenom na týden nebo na měsíc, jo? Nebo jako formou brigády. To mě řekla přímo jedna paní, která právě se zabývá statistikama. Jo, mě zarazilo to číslo 337 tisíc. Docela mi to přišlo dost. Jo. Martine, ty tam máš tak, něco? Telefon tady zatím není, ale já ještě vás vyzvu, abyste již tak zavolali na telefon 731 908 213 a můžete se s námi připojit do diskuze. Myslím si, že dneska je to takové ostré, takže 731 908 213. Co čekáme na vaše názory? Dobře. Moniko, také jsem se dočetla, že v Itálii jo, je v průměru jeden ze tří domů prázdný, neobydlený. Je to, samozřejmě se jedná asi o nějakou tu starší zástavbu. Určitě. Jo, někde v nějakých těch městečkách, asi kde také nejsou žádné pracovní příležitosti. Je fakt, že ubývá některých lidí, že staří lidé umírají a zůstávají tam tedy po nich neobydlené nemovitosti. Ono zřejmě ten trend už je trošku starší. Vím, že v některých lokalitách se dokonce prodávaly domy snad za 1 euro nebo prostě za nějaké částky a že tomu byla dělena reklama. Také jsem četla, že i si to lidé ze světa pořídili tyhle nemovitosti. Tam je nějaká podmínka, že do toho musíš investovat. Ale to řekni. Tam určitě no, to potom píšou. Ano. Ano, je to pravda, protože i spousta lidí se mě přímo jakoby ptalo, jako poslali mi zprávy, ale ono to není úplně taková sranda, protože za prvé,
To jsou neobydlené domy, které jsou opravdu v lokalitách, kde nejsou pracovní podmínky žádné, kde je těžko dostupná lékařská péče. Jsou to domy, které mají vlastně, které podléhají teda k tomu nějakému teritoriu. Jsou to domy jakoby staré, kde teda je většinou dokonce i teda ten trend, že ty nemůžeš ho nějak přestavět, ano, ale musí být zachován, jo, jako jsou, teď mě to Beleár, ty památkáři. Ano, ano, památkáři. Jako ty památkáři často jako v nějakých těch krajinných kontextech a vychází to teda na šílený peníze s tím, že teda tam se musí samozřejmě se tam musí člověk teda přihlásit, aby tam měl tu svoji rezidenci a hlavně to musí zrekonstruovat do určitý doby. Mm-hmm. A jestliže on to ten člověk nestihne, a já teď nevím, jestli to jsou 2 roky, ale tak se dostane pokuta docela jako vysoká pokuta, jo. Jo. Takže člověk musí si rozmyslet, jo, protože spousta lidí si říkalo, je, tak za tyhle malý peníze, já to tam budu mít prostě jakože na důchod. No jo, jenomže na důchod se nebudeš stěhovat někam, kde nemáš dobrou, dostupnou dobrou lékařskou péči, to bych si fakt nelézla. No a jakože produktivní člověk jako zase by potřeboval mít práci, že jo, a když teda jako rodina, že jo, no takže školy, školky a tohle všechno dohromady, jako ono to tam vypadá úplně úžasně, krásně, spousta těch domů je v pěkných lokalitách, ale to není žádný jakože dárek prostě z nebe. Ano, je to úvaha. Jelikož dokonce mám známýho, který teda pochází ze Španělska a tím, že teda neměl jako movitý rodiče, aby jako něco dědil a tohle chtěl si jakoby postavit na vlastní nohy. Je to příbuzný mý kamarádky, tak se právě obrátil jakože na mě, že tohle perfektní, tamhle tohle, že si něco našel a to. Já říkám, hele, víš co, udělej si dovolenou, odjeď tam a zjistí si úplně všechno, protože takhle to je opravdu lákavé. Protože on to měl vymyšlený tak, jakože on bude dělat na počítači. No jo, jenomže v té lokalitě, tam jako ten internet fakt jako nešel, jo. Takže tam i tenhle problém jako někde jako nastává. Jasně, není tam pokrytí. No, není tam pokrytí, nedostaneš tam, nemáš tam ty optokabely, že jo, takže to máš, že lidi, aby se tam podívali na normální program, tak tam mají nějaký 4 satelity na nějakým něčem, aby to prostě nějak stáhli, že jo. A to nemusíš bydlet úplně někde, to stačí, že bydlíš za kopcem. Ano. No, takže jako těch problémů tam je hodně, no. Takže jako, nevím, no, jako někdo může být spokojený třeba, že jo, jo. Ale není to za to jedno euro. Ty peníze tam jsou velký, musí se do toho dát, musí to zůstat tak, jak to je, ty dispozice, že jo, toho domu. Ano. A pak nakonec dostat se někam, jako já vidím stále před domem, tam, kde bydlím já, je jedno lékařské středisko, kde je pouze diagnostika, takže veškerý možný instrumenty, magnetické rezonance, různé tyhle ty prostě digitální jakoby přístroje a tak dále, a tam jezdí lidi prostě i ze Sicílie. No, ano, jo. Vidíš. To tam jako, a vůbec máme tam lidi už jenom třeba i z té Boloni, jo, protože tato je 100 kilometrů, někde 130 maximálně, že jo, tak jako i ty tam jsou pravidelními jako zákazníky tohohle toho centra, protože samozřejmě Emilia Romagna, že jo, kraj není tak dobře administrovaný jako Veneto. Jestli můžu k tomu, já jsem tady zaregistroval jeden takový nějaký streamer, si koupil vlastně jakoby na půjčku ještě od lidí nějaké apartmá v Itálii u moře, s tím, že to teda bude pronajímat,
A zřejmě asi tohle je nějaká cesta, že tam někde v té Itálii se něco dá jako levnější koupit s tím, že to člověk může pronajímat, jako na léto. Asi by to bylo možné, jak to tam je. No tak jako říkám, každý si musí jako rozmyslet, jako jak se tam ty lidi dostanou, že jo, protože jako dostávat se někde do prostředka Kalábrie, jako, no tak to jako dobrou noc teda. Jasně. Ale potom jako je potřeba taky pomyslet na to, že v Itálii se platí daň na daní, jo, jako to není, jako tam ty daně vůbec okolo toho celého, tak jsou docela vysoký, že jo, toho bydlení, takže to není jako nekončí to prostě. Jako říkám, může mít člověk štěstí, když bude mít dobrou lokalitu, pěknou lokalitu, dobře dostupnou lokalitu, že jo. Jasně, to no, spousta podmínek. Má na to prostředky, může investovat, jo, ale není to, že by prostě člověk bez prostředků šel a za to jedno euro prostě a hura a bydlím, jo. Takže je to prostě o tom propočtu, že jo. No jasně, no. Ale většinou tyhle domy, ty jsou v lokalitách, které jsou vybydlené, kde potřebují mít určitý počet lidí, aby nějakým způsobem tam fungovala ta administrace vůbec, že jo, aby to ta lokalita byla, aby se jakoby zachránila, že jo, jakože tam teda budou fungovat nějaký, že budou mít ty služby, protože o tom, že by o tohle to všechno ty lidi přišli, no ale jako, jak říkám, jako já bych si to nelajzla osobně, ale s tím, že teda ještě, že někdo má nějaký větší prostředky a má možnost si tam prostě odskočit a být tam, kdy chce, třeba ne úplně permanentně, a má teda, počítá s tím, že teda bude platit, že jo, a nemá teda ty problémy nějaký zdravotní a protože toho bych se bála já nejvíc, takže já jako zůstávám teda vždycky v civilizaci, abych teda mohla měla tu péči k lékaři dostupnou. Eventuálně a tak dále, protože se mám ráda, mám hodně vysoký pud sebezáchovy. Jo? Jasně, no tohle je v každém případě dobrodružství, když to tak vemeš. Ano, je to dobrodružství. A navíc v těch starých městech, já jsem viděla jedno video, kde se nějací Američané rozhodli, že nebo chtěli koupit takovouhle nemovitost v těch uličkách, jako fakt půvabný, romantický, ale nedá se tam zaparkovat auto, že jo, tak to znamená, že nejsou mobilní, jo, to je už problém třeba, ale říkám, bylo to krásný. Na výlet úžasný, na výlet určitě, jako nádhera. Ale rozhodně také velká starost. Je fakt, že někteří lidé se takto rozhodli a prostě změnili svůj životní styl, ale zatím, co jsem já viděla, tak to byli většinou mladí lidé, kteří až tak jako si možná neuvědomovali, že ta vybavenost je buď to slabá, nebo vůbec žádná, protože těch domů tam opravdu je volnej hodně. Ono to tam doslova, vlastně ty místa vymírají. Je škoda to nezachovat. Je to škoda, no. Historického hlediska, je to cenné, všechno krásné. A je nepraktické. Další věc, čeho bych se bála, co se týče teda Sicílie, Kalábrie speciálně, tak to není jako, že člověk si řekne, já si tam někde něco otevřu, začnu podnikat. Tam nemáte možnost jakože podnikat, aby vás někdo nenavštívil a nechtěl po vás jako... No. Výpalný. Prostě tak to nejde. No. Jako, tak to prostě nefunguje. Jo, a když nedáš, no tak ti to vyhoří, že jo. Vyberou ti to. No, to se stalo zrovna teda moji příbuzné, že odešli na nákup a než se vrátili, tak tam měli návštěvníky. No. Takže jako... Na to jsou rádi, to prostě jsou zdraví, ještě furt takhle funguje, no. Jako říkám, příroda úžasná, nádherný, jako já na dovolenou, jako bez problémů. Já to mám projetý hodně ty místa taky, já jako jsem hodně cestovala, ale ne všechno, jako co je dobrý na dovolenou, není dobrý na život, jo. No, jasně. Protože já si dokážu představit týden dovolený tamhle někde v přírodě, u moře, krása, že jo,
s tím, že teda odjedu z lékárničku první pomoci. No, teď si to dělám srandu, jo, ale fakt jako bez toho, že bych samozřejmě nejela vůbec nikam. Nicméně jako na život to je úplně o něčem jiným. Moniko, já se tě zeptám, my jsme tak začínali u toho velkého horka, které vzužuje jižní Evropu a v Itálii teda také. Má to vliv na počet turistů, jo, kteří přijížděli vždycky za teplem, za mořem? Není to až příliš velké teplo na to, aby to lákalo turisty do Itálie? Tak jako kdo chce do té Itálie jet a nebyl tam nikdy, tak asi s tím, asi na tohle se dívat nebude. Samozřejmě budou se na to dívat ty lidi, kteří vědí, že mají nějaké problémy. A nebudou chtít třeba riskovat a přijedou třeba mimo sezónu, jo. Ale potom jde o to, jak si to člověk zkusí a jak to snáší, no. Pak jsou zase samozřejmě lidi, kteří víte co, když zůstanete u toho moře, u té vody, tak tam přece jenom zase tam se to spíš dá jakoby vydržet, než třeba ve vnitrozemí. Protože od toho moře tam vlastně jde furt nějaký takový jakoby vánek, jo. Ano. Já si pamatuju na Sardinii, tam bylo vždycky mnohem víc stupňů než všude jinde a u moře jsem to jako dokázala jako vydržet nějak jako fungovat, protože jsem měla pocit prostě furt, že jako dejchám, ale vůbec jsem si neuvědomila, že jsem vlastně už spálená. Ano. Jo, ano, to je velmi nebezpečné. Ten vánek, jako já jsem necítila tu teplotu v tom, ale já už jsem se de facto škvařila, takže já jsem vždycky byla úplně, jsem se potom tam léčila, jo, že jsem se člověk neuvědomí, protože zdá se ti, že ti není takový horko, jo. Když to vlastně tady zalezeš hned nebo do stínu a nebo se namažeš, ale tam si to neuvědomíš, je to hodně rychlý, ale ve vnitrozemí, že jo, tam už to prostě nedáváš, protože tam, no a speciálně já, která bydlím u lázeňské oblasti, že jo, no tak tam vůbec ty výpary, že jo, ta vlhkost, no tam zrovna než jsem přijížděla, když byl takový ten šíleně horkej den, tak tam byl rozdíl mezi normální teplotou a teplotou pocitovou 5 stupňů. Jo, takže to je 43 stupňů pocitovka. Strašný, opravdu. Jenom protože tam vlastně je ta vyšší vlhkost, no, takže to mokrý léto je teda prádelná. Ano. A špatně se v tom funguje, no, když člověk teda zrovna se nejede třeba rekreovat, protože ten rekreant, ten si vždycky to nějakým způsobem jako najde, nemusí jít pracovat, nemusí tam okopávat v tom vedru, že jo, udržovat zahrádku, nemusí stát tamhle, aby přišel čas do práce, že jo, v tom provozu šíleným a tak dále. Jo, jsou tam jiný aspekty samozřejmě, ale jako na tu zábavu to si člověk jako si myslím i v těch horkách najde, ale musí počítat s tím, že teda, aby se teda dopravil do nějaký té lokality a tam teda nějaká ta voda, stín, památky, že jo, zalezeš dovnitř a jako opravdu ta Itálie toho nabízí strašně moc, je nádherná, krásná, jo, úžasná. No a v hotelu klimatizace, takže ono... Já jsem se chtěla zeptat, protože Itálie, to je vlastně turistický průmysl tohle. No, máš na výběr, nemusíš. Nemusíš teď v tuhle tu dobu, hned v tuhle tu hodinu jít do té práce nebo něco jít udělat. Jo, tam prostě dělá podle sebe. I kdyby tam člověk měl válet někde tamhle v bazénu u hotelu, že jo, a all inclusive něco, že jo, někde nebo tohle, ale prostě odpočíváš a vybíráš si teda podle toho, jak se ti chce. Já si pamatuju, a to už je teda hodně dlouho, že to v té Itálii fungovalo tak, protože můj švagr byl obchodník s botami, tak bylo otevřeno, myslím, od 9, nebo od, a to už není tak důležité, do 12, pak padla a byla siesta
A to bylo až někdy, myslím, do 4 hodin odpoledne. No, ano. No a pak teprve se začalo zase znova prodávat a žít. No. A vlastně ano. Otevřeno bylo do 10 hodin do večera. Jo. Ano, v těch lokalitách turistických u moře, tam to mají do 10, ano, do 11, ano. do 12. Tam, kde to není turistický normálně u moře, tak tam se zavírá samozřejmě dřív, ale ta stejná jakoby doba té siesty tam je. Mm-hmm. Jo, do těch 12.30 do 12 se pracuje a pak se začíná najíždět, záleží kanceláře a obchody to mají různě, takže kancelář už může začít třeba, já nevím, ve 3:30, že jo, obchody taky 3:30, ve 4 už jsou otevřený všechny. Mm-hmm. No tak... Je to všechno se řídí těma podmínkama životníma toho, ano. jakého místa. Tam se dostaneme právě k tomu, že zase v žádném případě nikdy nemůže fungovat jako ta Evropská unie tak, jak je nastavená s tím, že bude diktovat každému státu stejné podmínky. Ano. Protože to prostě nejde. No to určitě ne. Tady docela ty teploty si pamatuju, že byly, když byly vedra, no tak jsme byli šťastní, protože opravdu teploty, když bylo 20, 22 stupňů, tak jsme jásali, že se budeme koupat. Takže no. to byly 60. léta. Jo? A pak pomalinku to stoupalo, ale fakt 70. léta taky nic moc teplýho až tak nebylo. Říkám, byli jsme rádi, když bylo pár pěkných dnů. A byli jsme tak nastavení vlastně. Mm-hmm. Jo? Takové ty stereotypy, takhle se u nás dělalo, snášelo se to. A teď s tím oteplením takovým, které přišlo v 90. letech, tak tady nastala situace, že vlastně lidé ještě pořád byli naprogramovaní, jo? Tak jako předtím, že se to teda jako dalo se v tom existovat, dělat, pracovat a to. A najednou přišly tady ty teploty a ti lidé, jo, začali mít problémy a vlastně pracovali v tom vedru a bylo to nesnesitelné. Mhm. A najednou je potřeba se naučit trošku jinak, jo, být v symbioze s tou přírodou a opravdu si přes to poledno, přes ty největší horka odpočinout a nepracovat, nedělat. Víš, a ještě to tady i přetrvává, jo, že někteří lidé prostě pracují. Jo. No, no. Tak jo, opatrně pro všechny. Tady se musí, že, protože my musíme zachraňovat celý svět, no, tak se musíme jaká furt, že jo. No ty, kteří samozřejmě to rozkrálej, tak ty vlastně ani tak moc nepracujou. Jo. No tak takový ajťák, když je někde u klimošky, no tak co? Jako no, to, jo, nebo tam je trolí, že jo, na svobodném rádiu, že jo, sluníčkáři, tak jo, to, co byste ne to, že jo, to tak jako... No, tak ano. Teď jste to pěkně to přes tou klimoškou. Já vlastně, jak jsem přijela, tak já jsem de facto byla celý 2 týdny, než jsem znova zase jela, pomalu zalezla, takže když jsem se nějakým způsobem setkala s jednou známou, která ví teda, jakože jezdím a náhodou teda přišla taky jako pod ten olivovník zrovna v tu dobu, kdy jsem tam byla já. A ona řekla, já jsem tě tak dlouho neviděla. Odkud jsi, kde jsi zase byla? Kde? Jako odkud jsi přijela? Já říkám, no, pod Klimošky jsem přišla. Už jsem tady týden a žiju pod klimatizační jednotkou. A jsem tam vylezu jako teda na kapučíno, že jo, to je takový rituál. Někdo zase přijde od nabíječky, že jo. No, ale já jsem opravdu, já bych tam nemohla přežít jako bez té klimatizace. Ono je docela zajímavý, že ono kolikrát stačí tam dát jenom ten modus na odvlhčení. Ano. Jo? Ano. A je tam celkem dobře. Ale já jsem přijela tam jako prostě od 38,5 stupně v bytě, když jsem přijela naposled, no tak to jsem myslela, že umřu, jo. To do rána se mi to podařilo stáhnout
asi jenom o 4 stupně, protože jak tam ještě večer jakoby prochází těma zdma to teplo, ano, v tom domě to není jako nějaká nic moc, jakože izolace. Takže tam je ta omega opravdu vysoká. Ano. Ale teda vlastně jednotka prostupnosti, teď jsem do toho zase. Jasně, ano. No, je to tak, vyzařuje to prostě ještě dlouho teplo. No, takže jako to byla noc teda, no, taky. To jsem se asi třikrát sprchovala. Ale to bychom si myslím, že to dneska zavřeme, protože končíme přesně. Máme to 58. No, končíme přesně. Musíme dát jenom informaci, protože to utne automat, který je nastavený, ano. Protože pak začíná vlastně další pořad monitor a tam teda to jede přesně na sekundu, se dá takže říct, a to je za minutu. Následuje pořad monitor, my děkujeme za našim hostům. A Moniko, děkujeme moc, bylo to fajn, ohřáli jsme se s tebou, jo, tady se strašně ochladilo, tak teďka jsme se zase ohřáli s tebou, ani jsme tu klimatizaci nepotřebovali. Dobře. My taky, mějte se vážení přátelé pěkně, přejeme příjemný poslech dalšího pořadu a brzy naslyšenou. Takže se teďka můžete těšit na monitor, no a pak na Betinku a další program, takže určitě je toho dneska pro vás připraveno hodně. My se s vámi loučíme a děkujeme za pozornost. Naslyšenou. Naslyšenou. Nezvi a vstaň. Osud do rukou vem. Ránu splácej ranou. A zlouzle! Snažil se s každému pomoct, průzerů vytahoval. Teď když seš na kolenou, každej na tě fakoval. Vidíš to teď hodně černě, jak ty zádech kudlu měl. Nečekej, že ti pomůžou, každej radši zapomněl. Nezvi, staň, osud do rukou vem, ránu splácej ranou. A zlozlem tak staň, a ti, dokud sil neubývá od zrození světa. Proč bys měl ctít přikázání, zlobot pátem jen dobrem, s lidma se totiž kamaráde, podobným ne dohodnem. Světu vládne jenom zloba, násilí a přeště.